utkání se mi samozřejmě nehodnotí dobře, protože přijít v závěru o vítězství, to je špatný. A celkově první poločas, myslím, že jsme nehráli dobře, byli jsme málo aktivní, přechodová fáze nám nefungovala. Od nějaký 60. minuty druhého poločasu jsme se pomalu do toho dostávali, padnul gól. No a potom festival zahozených šancí a bohužel nás to stálo 3 body. Jde to, my musíme chtít hrát fotbal, samozřejmě dneska ze štěstím, protože dneska nás podržel Marty Tlustý, že jo, ten minimálně 3 gólovky chytil plus penaltu. Jo, my jsme tam první poločas byl takový vyrovnanější, když soupeř byl trošku víc na balónu, ale po půli, kdyby to bylo 1-1, měli jsme my gólovky, měli soupeř gólovky druhou půli, bylo vidět, že prostě jsou tam fotbalisti, hlavně Tomáš Pešíry, když nedal penaltu, tak prostě ten se blbě odstavuje od balónu a to byl takový ten základní kámen u nich, nebo pro ně plus proti nám, že udrží balón, dá balón, naběhne si, ale já musím dneska kluky hlavně pochválit ohledně toho, že jsme bojovali do poslední minuty a v 86. jsme vyrovnali. Popsal, tak stál jsem na malém vápně, doufal jsem, že se něco podobného stane, pokud to Rubě nedá rovnou a odrazilo se to ke mně, tak jsem to dorazil, nic složitýho. Určitě, no, říkal jsem, že si to vezmu, že to prostě dám na tu zadní, co jsem tam kopnul a padlo to tam, tak jsem za to rád, no. Já si myslím, že určitě jsme byli nabuzený, věřili jsme si, že aspoň ty body nějaký tady uděláme, no, co se nepovedlo. Tak je pravda, že dneska soupeř bránil dobře, golman podal nadstandardní výkon, ale my nebudeme panikařit, ještě zbývají 2 utkání, na ty se dobře připravíme a věřím, že přezimujeme na prvním místě. Tak jako zklamání, samozřejmě my jsme proti Lonsku nám odešli 3 hráči, odešel Jirka Janoušek, odešel Pepa Byčaník, odešel Martin Bedínka, což byli 3 hráči základního kádru, se dá říct. A museli jsme to nějak poskládat jináč. Máme teď momentálně 5-6 zraněných hráčů, jo, a nehráme žádný zápas, jsme neodehráli minimálně 2 nebo 3 zápasy, že bychom hráli v nějaký stabilnější sestavě, jo. Prostě některý kluci se točí a včera na tréninku prostě další 2 zranění, jo. Takže my jsme rádi určitě za bod a budeme muset takhle bojovat dál. Zklamáním samozřejmě to je, chtěli jsme být jinde, než jsme, ale prostě někdy to tak bývá, jo. Ten fotbal je taková, to neznamená, že se nemůžeme dnešním zápasem chytit, udělat ještě 6 bodů a skončíme a plus minus 7. Tak u nás se o tom spíš nemluví, ale chceme vyhrávat každý zápas, takže samozřejmě chceme být první, chceme jít z prvního místa, ale priorita je vyhrávat zápasy a to první místo je takový bonus k tomu, myslím. Poradit, abys vyhrál kopaninu? No. Já si myslím, že tak důrazem, no a chce k tomu trošku to štěstíčko, ale tak jsou normálně hratelný. Bylo vidět dneska, že to je normálně hratelný soupeř a myslím, jsme rádi za bod, no. Ano, máme nejhorší obranu, ale máme zase třeba 7. útok dobrý, jo, ale prostě někdy to tak je, hlavně my jsme, tu statistiku nám hodně kazí zápas na Uhelkách, kde jsme dostali 8 gólů, jo, a tam jsme prostě byli úplně mimo. Spíš se musíme víc zaměřovat na ty šance, na to proměňování, no. Dneska, kdyby jsme vyhráli 5-0, nikdo by se asi nedivil.